životě se stává, že se někdy lidé zraní. Život určitě není příliš tolerantní k někomu, kdo je nemocný nebo zraněný. Nebo kdo právě utrpěl těžký emocionální šok. Je těžké pozorovat někoho, kdo trpí nebo má bolesti. Rádi bychom mu trochu ulevili nebo nějak pomohli rychle se uzdravit. Ale nevíme jak. Faktem ale je, že je něco, co můžete udělat, abyste člověku pomohli zmírnit bolest a nepohodlí. Něco, co doplňuje standardní lékařskou péči. Když dojde ke zranění či nemoci, nejprve byste vždy měli zajistit první pomoc a lékaře. Lékaři a sestry jsou tu, aby poskytli naléhavé ošetření, které vaše tělo potřebuje. Zlomenou kost je třeba napravit. Zranění potřebuje vyčistit a zavázat. Zatímco se lékařství specializuje na léčení chorob a jiných fyzických stavů, má tendenci přehlížet vztah člověka k jeho tělu. Pravdou je, že po každém nezbytném léčení má samotný jedinec enormní schopnost ovlivnit své tělo a zdraví. K lepšímu nebo k horšímu. Například, když se člověk zranil, má tendenci vyhnout se svou pozorností a energií postižené části těla. Mohli byste říci, že jako bytost už nekomunikuje se zraněnou nebo nemocnou oblastí. Když svou pozornost a energii z těchto částí těla stáhne, jeho oběh krve a nervy udělají totéž. A to může zpomalit proces léčení. Ale v scientologii se můžete naučit několik jednoduchých asistů, abyste zmírnili utrpení a pomohli člověku se po nehodě, nemoci či rozrušení mnohem rychleji zotavit. Zde je příklad. Jeden z nejpoužívanějších je dotekový asist. Tím pomůžete obnovit schopnost člověka plně komunikovat se zraněnou či nemocnou částí těla. Neléčí ji energie z vašeho prstu, dostáváte ji zpět do komunikace s jejím tělem a její komunikace s kotníkem urychlí jeho hojení. Ve skutečnosti pomáháte člověku, aby se vyléčil sám. Jednou ze základních reakcí je, že se člověk vyhýbá místům, kde se zranil. Děje se to na bázi podnětu a reakce, ne na základě racionálního myšlení. Proto by po každé první pomoci či lékařském zásahu měl následovat kontaktní asist. Abyste dostali zraněnou část těla zpátky do kontaktu s místem, kde se to stalo. Kontaktní asist se nejvíc používá po nehodách a zraněních a může ulevit od bolesti nebo nepohodlí. A zrychlit proces hojení. Někdy jsou výsledky zázračné. Když se ho správně naučíte, kontaktní asist můžete dělat i sami na sobě. Není žádný důvod, aby člověk týdny, měsíce nebo léta trpěl, když mu můžeme pomoci zotavit se během hodin, dnů či týdnů. Nervový asist byl vyvinut, aby pomohl chiropraktikům s rovnáním páteře a kloubů. Podle naší teorie nervy drží svalstvo napjaté a to pak způsobuje vybočení páteře. Nervový asist může uvolnit svalstvo a přinést značnou úlevu. Asisty se mohou použít téměř na všechno. Například, když je někdo dlouho mimo komunikaci se svým tělem, jako třeba po nemoci nebo zranění, komunikační proces s tělem mu pomůže znovu obnovit komunikaci s jeho tělem. Asist se může použít i na rozrušení. Když má někdo uvíznutou pozornost na emocionálním šoku nebo hádce,
Orientační asist od toho jeho pozornost odvede na věci v přítomném okolí. Look at that tree. Okay. Very good. Tento asist lze použít i na opilého člověka. V několika minutách vystřízlivý. Good. Look at that light. Okay. V Scientologii se naučíte používat několik základních a hodně používaných asistů. Thank you. Zjistíte také daleko víc o svém vztahu k vašemu tělu a mysli. A proč máte tak velkou schopnost ovlivnit své vlastní zdraví a pohodu? That's great. End of assist. Tou nejlepší metodou, jak zmírnit utrpení, jsou asisty. Pomohou vždy a často se zázračnými výsledky. Chcete-li skutečně zmírnit utrpení svých blízkých, vyplatí se vám asisty znát a umět je použít. Scientologickými asisty jste schopni člověku pomoci a měli byste to udělat.